Byla to tzv. Tříkrálová deklarace, kterou přesně před 100 lety, 6. ledna roku 1918, přijali čeští poslanci Říšského sněmu v Pražském obecním domě. Vůbec poprvé tak v českých zemích došlo k vyslovení jasného požadavku na sebeurčení národů a samostatnost. S malou dávkou nadsázky se dá říci, že říjnové vyhlášení republiky roku 1918 začíná právě 6. ledna téhož roku tady v Gregorově sále, neboť v tento den se tu sešli čeští poslanci zemských sněmů i Říšského sněmu, navíc podporou českých spisovatelů a po dohodě s některými slovenskými politiky, a přijali poměrně rozsáhlý dokument, který podle data svého vzniku na Tři krále se jmenuje Tříkrálová deklarace. A ta je významná v tom, že poprvé se v textu objevuje zcela jasný požadavek na státní samostatnost. Ve zjitřené atmosféře po prohrané první světové válce rakousko-uherská vláda označila text Tříkrálové deklarace za velezrádný a okamžitě ho zkonfiskovala. K jeho zveřejnění došlo až o 16 dní později, a to po velmi ostré debatě v Říšské radě. Proti deklaraci tehdy ostře vystoupili zejména němečtí poslanci, kteří pro české země požadovali vytvoření tzv. Deutschbemen. A je třeba si uvědomit, že to je ještě v době, kdy v Americe platí 14 bodů a Woodrowa Wilsona, a mezi těmi ze 14 body rozhodně nějaká samostatnost národů Rakouska-Uherska nefiguruje. V podstatě to byl první dokument, který umožnil vznik samostatného státu Čechů a Slováků. No a z perspektivy dnešního člověka si uvědomíme, že za těch 100 let jsme zde prožili období dobrá i špatná. V těch horších obdobích to byl rok 1948, rok 1968, respektive 69. No a z pozice dnešního člověka, který je hrdý na to, že Česká republika má již 100 let, tak tam vidíme i ty dobré roky, jako byl právě ten rok 1918, případně rok 1989, a já jsem přesvědčen, že i letošní rok 2018 bude patřit k těm dobrým. Události, které se před 100 lety odehrály v Pražském obecním domě, měly naprosto zásadní a nezastupitelný vliv na vznik samostatné Československé republiky. A bylo to právě 28. října roku 1918 v obecním domě v Praze, kdy předsednictvo Národního výboru československého převzalo veřejnou správu a prohlásilo samostatnost československého státu. Milan Řepka, Televize Praha.